Základem systému jazyka je prostost jeden znak, který je daný jednotou označujícího signifikant materiálního akustického či vizuálního signálu ke spuštění mentálního konceptu označované věci a označovaného signifier signifikát, který oné mentální reprezentace existujícího předmětu, jejich strach považuje za zcela nahodilý. Toto udělení využívá v 70. letech Christian Metz, když ukazuje, že film má jazykový základ či jazykem ve smyslu lém. A film však na rozdíl od jazyka nelze dělit na jednotky ve významu, znaky nemají dvojitou strukturu, filmová řečina obsahuje jednotlivá slova. Filmovou komunikaci tedy vidíme jako unilaterální a vztah mezi označujícím a označovaným nepovažuje za arbitrární. Proto není možné přirovnat filmu na vyprávění k jazykové struktuře. Film pak definuje jako řeč bez jazyka, vyčíst abstraktního strukturálního podkladu. To její jde ještě dále, ukazuje, že film není odrazem reálného referenčního základu, při jeho čtení se vládá imaginace vyvolávaná obrazovým a zvukovým záznamem. Pozornost posunuje ze sledování označovaného označujícího, konstrukci významu a do sféry imaginárna, čímž omezuje symboličnost, která se vládá při čtení písma. Ačkoliv tímto konceptem filmu Kasperace ve vztahu psychoanalýze, v tuto chvíli je podstatné jeho vtažení do lingvistického hlediska do teorie v návaznosti na Lacana, jeho vymezení vzájemného poměru jazyka a filmu i posun důrazu na znak. Tímto pojetí je tak pozměněno chápání filmového obrazu. What they really mean. Současné rozpracování struktury znaku ukazuje, že mezi jednotlivými znaky dochází k vazbám na dvou odlišných rovinách a úrovních. Na vertikální rovině vytvářejí paradigmata, udržují mezi sebe vztahy podobnosti i kontrastu, při tvrdé řeči je nutné na zemi vidět relativní jednotky. Tato jednotky jsou tak vyvinovány na horizontální ose a vytvářejí sekvence syntagmata. Toto vybírání a následné propojování je podstatné pro strukturaci textu a její reflexy ve filmové a literární teorii. Jednotlivé znaky, obrazy, slova musí být hodně vybírány, je třeba zvolit správnou velikost záběru, konkrétní kompozici či přesný výraz. Tyto prvky jsou pak na základě užití určitého syntagmatu spojovány do konkrétní výpovědi, kombinovány v souladu s autorským záměrem. To je školské ozvláštění nalézání podstaty poetické funkce Romana Jakobsona, či montáži atrakcí Sergeje Eisensteina, pracují právě s důrazem na výběr prvků a jejich kombinování do specifických spojení, která vznikají přirozenému jazyku či běžnému pohledu. Christian Metz rovněž pracoval se syntagmaty jako důležitou složku filmové řeči. Na snaze postihnout složitost filmového kodování popsal 8 syntagmat, tedy 8 systémů vzájemně se podmíněných kódování. Základní jednotku jako takovou, tedy znak, podrobně rozvádí ze svých prací Charles Sanders Peirce. Podstatné je jeho pojetí, které je založeno na triadickém vztahu. Ten tvoří zobrazovaný objekt, jeho mentální reprezentace v mysli interpretujícího interpretant a reprezentant, tedy samotné označení jednotlivé vrcholy tohoto trojúhelníku se podle něj rozpadají do dalších trojích vztahů. Pro teorie umění je však podstatná skupina pojmů popisující možný existující znak ve vztahu k objektu, který označuje. Znak lze podle něj označit jako ikony, indexy a symboly. Soustředovo rozpracování struktury znaku ukazuje, že mezi jednotlivými znaky dochází k vazbám na dvou odlišných rovinách a úrovních. Na vertikální rovině vytvářejí paradigmata, udržují mezi sebou vztahy podobnosti i kontrastu, při tvrdé řeči je nutné na zemi vybírat relativní jednotky. Tato jednotky jsou tak kombinovány na horizontální ose a vytvářejí sekvence syntagmata. Toto vybírání a následné propojování je podstatné pro strukturaci textu a její reflexy ve filmové a literární teorii. Jednotlivé znaky, obrazy, slova musí být hodně vybírány, je třeba zvolit správnou velikost záběru, konkrétní kompozici či přesný výraz.
That you are to free as they would never be. That you are free as they would never be. That you are free. Free.